Takže ahojky, vítám vás u soutěže prvního dílu Nikolčiny novoročky. Mám tady 24 políček, takže 24 členů a 24 cen. Takže začínáme. Takže zavřu oči a vyberu jedno. Takže první číslo je číslo 2 a je to Sanka a cena je tajná fotka číslo 3 TES. Další výherce je číslo 12 a je to Nikča 13 a výhra je tajná fotka číslo 5 Wendy TES. Dneska jsou zatím samý tajné fotky. Takže další. Číslo 4 je to Anet a vyhrává cenu, to je zase zabalení, vyhrává cenu tajná fotka 4 Wendy. Máme samé tajné fotky. Další výherce je číslo 16 a je to Beatka a cena tajná fotka číslo 02. Máme samé tajné fotky a není jich tam tolik. Další výherce číslo 18 a je to Faninka Janička a cena tajná fotka 2 Nikki TES. Další výherce Terka Luky a vyhrává avatar jedné členky, kterou si vybereš. Už máme 1, 2, 3, 4, 5, 6 lidí. Takže dále. Číslo 23 Pavča Bohuňková a cena tajná fotka 1 Nikki. Další výherce je číslo 5 a je to Anet 30 Sada avatárků. Další je číslo 3 Denda 0707 a výhra záložka jedné členky, kterou si vybereš. Další výherce číslo 6 Já a 5 andělíčků a výhra upravený obrázek jedné členky, kterou si vybereš. Další výherce je číslo 7 Kačaba a výhra jmenovka. Další výherce je číslo 1 a je to Myša a vyhrává tajnou fotku z kolekce. Možná je i známa. Další výherce číslo 8 Fanda Nikouška srdíčko Angie srdíčko. Výhra Design Five Angels. Další výherce číslo 15 a je to Claudy 00 a vyhrává tajnou fotku 01. Další výherce číslo 24 Mickey
a vyhrává upravený obrázek Five Angels. Další výherce je číslo 22. Deniska Teniska a vyhrává tapetu z Five Angels. Další výherce je číslo 13. Lady Apple 1 vyhrává dopisní papír, vyrobený grafikou. Jo. A ještě tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 okýnek, které jsou. Jinak jsou všechny už vyndaný. Takže 7 okýnek a překvapení je, že vyndám celý kalendář, takže všech 7 okýnek dostanou ještě cenu. Takže jdeme na to. Číslo 21. Srdíčko Verunka srdíčko a vyhrává animačku z Five Angels. Další výherce je číslo 11. Helča a vyhrává 3 fotky z koncertu. Další výherce je číslo 9. Playlík a vyhrává tapetku. Další výherce je číslo 19. To je Terulitnecka a vyhrává záložku z Five Angels. Další výherce je číslo 20. Michelle vyhrává avatárek s Nicky. Další výherce je číslo 14. Jukolča a vyhrává tajnou fotku 03. A poslední výherce je číslo 17 a vyhrává. Je to Majdulka a vyhrává tajnou fotku 03. Takže teď jsem všechny vyndala a vyhrávají všichni, co se zapsali, plus které jsem zapsala sama z klubíku, který jsem vybrala. Takže jsou to všichni tady tyhle ty lidi, co jsem řekla, tak vyhráli. Takže přečtu. Já a 5 anděličků upravený obrázek jedné členky, kterou si vybereš. Dále. Miša, tajná fotka z kolekce. Verunka, srdíčko, animačka Five Angels. Kača by jmenovka. Helča, 3 fotky z koncertu. Anet 30, sada avatárku. Faninka Janička, tajná fotka 2. Nicky Tess. Pavča Bohuňková, tajná fotka 1 Nicky. Lady Apple 1, dopisní papír, graficky upravený. Sanka, tajná fotka 3 Tess. Lejlík, tapetka. Terulinecka, záložka Five Angels. Nikča 13, tajná fotka Wendy Tess. Klaudy 00, tajná fotka 01.
Terka Luky, avatary ne, články, které si vybereš. Denda 0707, záložka jedna členka, kterou si vybereš. Anet, tajná fotka 4 Wendy. Deniska, teniska, tapetka. Michelle. Avatárek, Sniky, Majdulka. Tajná fotka 03. Faninka, Nikouška, srdíčko, Angie, srdíčko. Design 5 Angels. Mickey. Upravený obrázek 5 Angels. Beatka. Tajná fotka 02. Jukolča, tajná fotka 03. A toto je všechno. Takže všech 24 lidí, které se zapsali a které jsem určila já, tak vyhrály. Takže tento první díl skončil. Ahoj!